testy nepřinesly žádné zásadní překvapení. Vyslovené akutní problémy tady zatím nevidím, nicméně potenciál do budoucna tady je. Ekonomiky řady zemí eurozóny prostě nejsou zdravé a jejich problémy jsou chronické, nevyřeší se bez strukturálních reform, které jsou politicky těžko průchodné. A pokud nejsou zdravé ekonomiky, velmi těžko může být úplně zdravý bankovní sektor. To je vidět právě na vysokém objemu nesplácených úvěrů. Ten je kolem bilionu eur, což není nízká hodnota. Banky sice již dokapitalizovaly poměrně významnou část prostředků, ale další kapitalizace je další doplňování kapitálu je ještě čeká. A tady samozřejmě je zase vidět odvrácená strana, sice zlepší svoji kapitálovou pozici, ale budou mít nižší možnost úvěrovat reálnou ekonomiku. Takže reálná ekonomika a bankovní sektor jsou propojené a je zde takový začarovaný kruh. Byla vydaná velmi zajímavá zpráva o problémových úvěrech v Evropské unii. Tahle ta zpráva toho Evropského úřadu pro dohled přinesla velmi podrobná data o tom, kde, v kterém bankovním sektoru je kolik problémových úvěrů, ale také strukturu dle jednotlivých expozic. Protože zatímco třeba české banky mají víc než 90% svých klientů v domácí ekonomice, domácí podniky a domácí domácnosti, tak evropské banky mají polovinu svých expozic, polovinu úvěrů, které poskytují, mají ve své domácí ekonomice a přibližně polovinu v zahraničí. Ale například Španělsko má v domácí ekonomice jenom třetinu expozic a necelou 70% v zahraničí. Tahle ta situace bankovního sektoru, která je méně příznivá spíše v jižním křídle eurozóny, je vlastně součástí něčeho, čemu říkáme past eura. Protože tím, že vlastně měnová politika byla dlouhodobě nastavena stejně pro všechny země eurozóny, tak úroková sazba byla pro jižní země eurozóny příliš nízká. Vytvořilo se tam příliš mnoho úvěrů a krize poté obnažila skutečné problémy těchto ekonomik a tím zde došlo k tomu, že je zde tak vysoký objem těch problémových úvěrů. Hlavní nejistotou pro vývoj evropských bank je stav evropské ekonomiky, o tom už jsme hovořili, ale banky jsou v současné době pod nesmírným tlakem několika faktorů. Za prvé je tady silná konkurence takzvaných fintechů, to jsou neregulované nebankovní subjekty, které částečně přebírají některé aktivity, které měly tradičně v portfoliu banky. To je veliká konkurence. Za druhé, jsou tady nová regulatorní pravidla, která banky musí plnit. A ta regulace je skutečně, říkáme tomu, tsunami. A je pro banky velmi nákladná. Takže další tlak a další poslední věc je měnová politika velkých světových bank, protože to dlouhé období nízkých úrokových sazeb a dokonce teď vlastně v pětině
globální světové ekonomiky zavedení negativních úrokových sazeb je pro banky velmi obtížné ustát. Bankovní biznis je založen na tom, že převádí krátkodobé vklady do dlouhodobých půjček a za to by měl jako normální podnikání mít zisk. Ale teď zisk vlastně z úroková marže právě díky těm nízkým globálním úrokovým sazbám klesá, je sploštěná a to představuje další tlak na hospodaření bank. Přitom ty nulové až negativní úrokové sazby neprokazují nějak spolehlivě svůj efekt, kladný efekt na vývoj reálné ekonomiky, ale za to začínají poměrně spolehlivě nahlodávat samotné základy bankovnictví jako takového. Česká národní banka začala stres testy provádět na domácím bankovním sektoru ještě o několik let dříve, než k tomu došly evropské instituce. Tady vidím několik zásadních věcí. Jednak české banky mají více než 90% svých expozic v domácí ekonomice. Čili u nás opravdu platí, že zdraví bankovního sektoru a kondice domácí ekonomiky jsou velice těsně propojeny. Za druhé, ty stres testy České národní banky jsou vytvářeny tak, zjednodušeně řečeno, tak tvrdě, aby ukázaly, jak hluboké a vážné by musely být problémy reálné ekonomiky, aby těm našim zdravým a odolným bankám vznikl vážný problém. Takže ty naše stres testy jsou, myslím, mnohem přísnější, než jsou stres testy, které prováděla Evropská centrální banka.